Planet Dark. Dobrý den, jmenuji se Petr Koubek a tohle je druhý díl podcastu Planet Dark, platformy pro všechny fanoušky temných žánrů. V každém díle se bavíme o tom, co je zrovna ve světě temných žánrů aktuální a dneska budou ty témata dvě. 26. srpna nám vstupuje do kin Candyman. Jak říkají tvůrci, duchovní sequel dneska už kultovního Candymana z roku 92. Proč je tenhle film tak kultovní a na co se můžeme těšit, nám řeknou etnolog a odborník na městské legendy Petr Janeček a taky redaktor Planet Dark Jan Gál. 20. srpna nám taky startuje Karlovarský filmový festival a s ním už tradiční půlnoční projekce. Na co všechno se letos můžete těšit, nám řekne přímo dramaturg sekce půlnočních filmů Martin Horina. Planet Dark. Sekce půlnočních filmů už má na Karlovarském festivalu svoje pevné místo dlouhá léta a těší se velkému zájmu fanoušku. Na co se můžete těšit letos, nám teď řekne dramaturg sekce Martin Horina, kterého teď zdravíme přímo do Karlových varů online. Dobrý den, Martine. Dobrý den, všechny zdravím. Letos tam jsou dvě komedie, dva asijské horory, jedno takové temné drama a jedna velká klasika. Podle čeho vlastně mícháte tenhle ten koktejl půlnočních filmů? Co je za vás nutný, aby tam každý rok bylo? Tak my každoročně tu sekci ladíme spíš pro, řekl bych, nespecializovaného diváka, to znamená pro lidi, kteří mají temné žánry a gore a horory rádi, ale nejsou v tom až takovými nerdy, že by opravdu vyhledávali speciality, které třeba potom najdete spíš na festivalu otrlého diváka. A my celou tu selekci se snažíme ladit odlehčeně z větší části. Vždycky závisí na tom, kolik filmů vtipných a svěžích najdeme. A i ten poměr, který byl zmíněn, že je tam nějaká klasika, nějaký vážnější horor, nějaké spíš hororové drama nebo fantasy drama, myslím si, že to odpovídá tomu, jak se to snažíme koncipovat. Mít tam nějaký solidní základ vtipných, svěžích gore, třeba komedií, a do toho dát pěkné, velké půlnoční filmy, jednu klasiku a tak. Když půjdeme postupně, tak po dlouhé době, nebo teď doufám, že nepřeháním po dlouhé době, ale po nějaké době je tam český film, hororová komedie Šoky a Morty, poslední velká akce, to je druhý zářez pro Andyho Fehu v rámci půlnočních filmů v Karlovarském festivalu. Proč jste se rozhodli tenhle film zařadit a čím vám tak Andy Fehu konvenuje? Tak já mám pocit, že poslední český film, který jsme v půlnoční sekci hráli, byla právě Nenasytná Tiffany Andyho. A co se týká Šoky a Mortyho, nám se ten film prostě líbí. Podívali jsme se, smáli jsme se, dojali jsme se a užili jsme si i poctivou žánrovou podívanou. To znamená, že vlastně ten film naplnil všechno to, co od půlnočního filmu chceme. Mám pocit, že čeští fanoušci ho budou milovat, a jelikož už film se dostal do kin a ohlasy tomu napovídají, že má všeobecný úspěch, tak to vypadá, že jsme se snad trefili. Další taky komedie je i belgický film Skrávy syni. Co je tohle za snímek? Tohle je film, který je spíš z ranku těch trapně humorných až místy nechutných, což je poloha, která mě třeba osobně mě baví. Asi bychom nechtěli takových filmů tam mít šest, protože nesednou každému, ale já mám pocit, že poctivá béčková trapná hororová komedie tam patří. A tohle je film, který měl premiéru na americkém festivalu Sundance v lednu, který teda probíhal nakonec jenom online. A my jsme byli nadšeni, protože ne každý rok se takový film najde. Těšit se můžeme i na dva horory z Asie, pokračování zombí akce Vlak do Busanu 2 a indonéský film Prokletá vesnice. Čím vás zaujaly tyhle dva filmy? Tak co se týká Vlaku do Busanu 2, tak To je, řekl bych, klasická zombí podívaná. Ten film je krásně natočený, je tam všechno, co by v zombí filmu mělo být, a je to spíš, řekl bych, vážnější tou polohou, přesto se zombí motivem, a je tam teda taky poctivá dávka goru, který potřebujeme u těchto filmů. Co se týká toho druhého filmu Prokleté vesnice, to je snímek indonéského autora, kterého možná někteří z vás znají na základě předchozího filmu Modus Anomaly, což byla taková zvláštně odvyprávěná hororová věc, kde polovinu filmu člověk vůbec netušil, co se děje, byl úplně ztracen, a pak
si ho režisér povodil a všechny věci do sebe zasadil takovým opravdu rafinovaným způsobem. Tenhle ten film, jeho nový, Prokletá vesnice, jde trošku jiným směrem. Je to duchařina, je tam trošku humoru. Je to ten film, kde sice nejde o komedii nebo o hororovou komedii, ale vy vidíte, že se filmař ani ten žánr neberou vážně. A tohle je věc, která se nám vždycky líbí. Pro mě asi úplně nejpřekvapivější je zařazení Zeleného rytíře Davida Laveryho. Toho festival uvádí dost často, minimálně dva filmy na festival už měl. Letos je poprvé v půlnoční sekci, čím si to Zelený rytíř zasloužil, že se z toho vybrali právě sem. Já teda nebudu úplně mluvit o tom filmu. Myslím si, že je lepší, když nejste připraveni na to, co uvidíte. Nebudete říkat detailní důvody, proč patří do půlnoční sekce. Ale to vlastně spojuje Zeleného rytíře a další film, o kterém se asi budeme bavit, nebo možná taky ne tak dlouho, protože ho všichni znají, a to je Mulholland Drive. My máme rádi v půlnoční sekci někdy takový ten moment, kdy přenastavíte zařazením do této sekce vnímání toho filmu. Zelený rytíř tam asi patří tím, že je to film, který se dá hrát o půlnoci, v tom smyslu, že je dostatečně imaginativní a je to film velký, který unese ten čas a neuspí vás, to rozhodně ne, ale mohli bychom ho samozřejmě stejně dobře hrát třeba v naší sekci Horizonty, kde hrajeme filmy z ostatních festivalů. Máme pocit, že ten půlnoční slot mu dá trošku jinou šťávu a zároveň přiláká diváky, kteří třeba nejsou zvyklí úplně na půlnoční filmy v Karlových Varech chodit. Sám jste na to narazil, David Lynch, velká klasika Mulholland Drive, je poslední z těch půlnočních filmů. A proč jste se rozhodli právě pro tenhle ten kousek? Tak my jsme se rozhodli pro ten kousek z takového nudného důvodu, a to je, že je letos 20 let od vzniku Mulholland Drive a k tomuto výročí byla vytvořena digitálně plně restaurovaná kopie. To znamená, máme skvělou šanci zahrát čerstvě ten film restaurovaný. A jak už jsem řekl, nás baví to, že když přesadíte takovou věc, jako je Mulholland Drive, který on svého času soutěžil v Cannes, tak když ho přesadíte na půlnoční slot do půlnoční sekce, podíváte se na to, tak si řeknete, že to dává úplně stejně dobrý smysl, jako ho hrát mezi artovými, čistě artovými filmy, nežánrovými v jiné selekci, a to nás na tom baví a vlastně to taky z Davida Lynche dělá tak velkého filmaře, jakým je. Takže aby jsme byli v obraze, co se teď zrovna v hororovém světě děje, tak se na to vždycky ptáme i našich hostů. Co v poslední době nejvíc zaujalo, nadchlo nebo pobavilo vás z toho světa temných žánrů? Na to jste mě trošku přivedli vy, když jsme se domlouvali o rozhovoru a zmínili jste, že vás z programu festivalu, jako podcast, zajímá i film Ada, neboli Jehně, který půjde do českých kin. Mně asi nenapadlo o tom úplně mluvit tady v souvislosti s temnými filmy, ale vlastně proč ne? Je to film, který je spíš surreálné drama o lásce, založený na islandských bájích a mýtech, ale vlastně do stejné míry je to horor a je to hlavně nádherný film, úžasně natočený, úžasně zahraný, napínavý, s překvapivým vyústěním, a můžu říct, že ten film mě letos opravdu nadchnul. Co v poslední době nejvíc nadchlo nebo zaujalo našeho dalšího hosta, redaktora Planet Dark Honzu Gála? Tak já musím říct, že nejvíc mě nadchl úspěch české žánrovky Šoky a Morty, poslední velká akce, která vlastně dokázala, že čeští diváci se opravdu nebojí tuzemských žánrovek. Chodí na filmy, z filmu se stal vlastně nejúspěšnější nezávislý film letošního roku. Aktuální výsledky ukazují, že už máme přes 20 000 diváků, což je fakt úžasný úspěch. Více se o tom můžete dočíst na našem webu planetdark.tv. Zároveň bych chtěl upozornit, vyšel vůbec první trailer, vlastně teaser, na seriálovou novinku Mikea Flanagana, režiséra brilantní adaptace Dům na kopci, a to Půlnoční mše. Je to jeho nový původní projekt, který slibuje další spojení nadpřirozeného hororu s psychologickým dramatem. Údajně vychází z vlastních zkušeností, z vlastních traumat z minulosti. Sám řekl, že motivy, se kterými ta série pracuje, ho mrazí až do morku kostí.
vůbec první upoutávku si můžete taktéž pustit na našem YouTubeovém kanálu, ale najdete ho i na stránkách Planet Dark. A stejně tak první trailer na novou šílenost s Nicolasem Cagem, a to je Prisoners of the Ghostland, který Nicolas Cage natočil s japonským kultovním režisérem Shionem Sonem, což je autor hitovek jako Kroužek sebevrahu nebo třeba Pod vlivem lásky, Hrátky s peklem a tak dále. A tenhle ten film slibuje opravdu uber šílenou westernovou postapokalyptickou samurajskou mixáž a sám Nicolas Cage o ní řekl, že je to jeho úplně nejdivnější film. Pravidelně se každého našeho hosta ptáme na takovou krátkou anketu, aby naši fanoušci měli představu, s kým se tady vlastně bavíme, jak moc s naším hostem souzní nebo ne. Vynecháme Petra Janečka, protože toho jste slyšeli v minulém dílu. Pokud by vás to zajímalo i o Petrovi Janečkovi, tak si musíte pustit náš první díl. Takže Honzo, nejoblíbenější horor? Kanibalové. Osvícení od Stanleyho Kubricka, protože ve chvíli, kdy máte šanci jmenovat film Stanleyho Kubricka, tak je potřeba to vždycky udělat. Scéna, u které se Martin Horina kdy nejvíc bál? Já myslím, že to je dané dost formativními lety, kdy jsem na horory koukal ve větší míře a doplňoval jsem si klasiky. Já jsem viděl v nějakých 15 letech jako čerstvě uvedený film Kruh a tam ta ikonická scéna, kdy se ze studně vyleze až do obýváku. Tam jsem se u toho teda opravdu hodně bál. Kairo, a je to ta scéna, kdy se zjevuje duch v suterénu uzavřeného domu. Nejoblíbenější sériový vrah? Řeknu Johna Doe ze 7. Jason Voorhees. Nejoblíbenější Scream Queen, King, Final Girl nebo Final Boy? Tak tady je to všechno v jednom a to je určitě Sigourney Weaver. A Vetřelec. Nejoblíbenější Scream Queen je Jamie Lee Curtis, ale nejoblíbenější Final Girl je Amy Steele z Pátku 13.2. Nejoblíbenější filmová smrt? Paní Voorheesová z Pátku 13. jedničky. Já třeba mám hrozně rád smrt Beneta z Komanda, kdy dostane trubkou do hrudi a Arnold Schwarzenegger mu říká, došla ti pára, Benete. Gore ano nebo ne? Určitě ano. Ano. Patří do hororu i humor? Já myslím, že humor rozhodně do hororu patří. Patří. Leknutí nebo strach? Strach. Asi radši strach. Vlastně čím jsem starší, tak tím hůře zvládám leknutí. A horor v kině nebo doma teda sám nebo v davu? Asi jak který. Závisí na filmu. Myslím si, že když se koukáte třeba na Blair Witch Project sám doma, tak to s váma může udělat daleko víc, než ho vidíte v kině, ale obecně bych řekl, že v kině je ten sdílený zážitek zajímavější a vrstevnatější. Já mám radši horory na velkém plátně, ale víc si ho vychutnám, když tam nikdo není kolem, takže v prázdném kině. V prázdném kině, ideálně. Planet Dark. Jak už jsme říkali na začátku, 26. srpna vstupuje do kin Candyman, který navazuje na původního Candymana z roku 92. Právě tomuhle filmu bude věnovaná druhá část našeho podcastu s redaktorem Planet Dark a filmovým vědcem Janem Gálem a etnologem Petrem Janečkem. Asi rovnou upozorním posluchače, že tenhle film je skoro 20 let starý, takže už jste měli možnost ho vidět, takže v následujícím rozhovoru se nevyhnem spoilerům. Honzo, ten film je sice 20 let starý, přesto mohl bys ho fanouškům popsat, co je to vlastně za typ filmu, proč se stal tím kultovním a jak moc se ten jeho vliv třeba změnil do dneška? Tak Candyman je film z roku 1992, natočil ho režisér britského původu Bernard Rose. Candyman patří k jednomu z nejlepších hororů 90. let. Možná bychom o něm mohli mluvit i jako o tom úplně nejlepším hororu. Candyman vychází z povídky Cliva Barkera Zapovězené, která byla uvedena v jeho sbírce Knihy krve. Myslím, že šlo o pátý díl. Bernard Rose oproti soudobým filmům, oproti dobovým slasherům a hororům pracuje s trošku odlišným postupem vyprávění. Na začátku nám představí legendu, která je teda braná hlavní hrdinkou jako něco, co není skutečné. Postupně se dostává ke spojitostem se skutečným místem, se skutečnými lidmi, se skutečnými jménami. A dochází k určitému prolínání mýtů a skutečnosti. Vlastně ten film od začátku nepracuje s nějakým jasným bubákem, ale nejdříve nám představuje to samotné místo jako toho nositele zla.
a až následně se dostáváme k samotnému Candymanovi, který taky vypadá úplně odlišně než doboví záporáci. Místo nějaké ohyzné ikony je to na první pohled normální člověk v kabátu, který není jenom děsivý, nejenom že je děsivý, ale zároveň funguje i jako určitá melancholická figura, která je nositelem dávné křivdy. Které ty městské legendy Candyman vlastně používá ve svém příběhu nebo v tom filmu? Tak, ten Candyman, stejně jako každá dobrá městská legenda, je o nějakém stírání hranic mezi realitou a fikcí, mezi skutečností a nějakou představivostí. Samotná ta postava Candymana je vlastně taková složenina nebo pastiž tří městských legend. Jednak je to Candyman, což je osoba, která údajně koledujícím dětem během Halloweenu dává otrávené cukroví nebo cukroví s žiletkami. Jo, takový jako sériový vrah. Mimochodem dva skuteční američtí sériový vrazy z 70. let měli přezdívku Candyman. Oba byli z Texasu, takže to je reference i na nějakou skutečnou, jako na true crime tam. Takže Candyman, to je jedna legenda. Další legenda je asi nejvýraznější Bloody Mary, krvavá Mary nebo krvavá Máří. To je vlastně legenda o tom, že v zrcadle je nějaká démonická bytost nebo duch a když její jméno zopakujeme několikrát, tak se zjeví. Tohle je taky ten Candyman. A třetí jako rovinou nebo aspektem Candymana je hák, který má místo jedné ruky. A to je asi úplně nejkultovnější americká městská legenda z 50. a 60. let. Já se přímo jmenuje The Hook, hák. Takže ti autoři zkombinovali tyhle ty tři městské legendy, ale přidali jich poměrně další množství jako další do toho filmu. Tohle vlastně všechno jsou ale... Nebo ale, ani nemusí to být, ale americké městské legendy. Jsou pro nás, znamenají pro nás jako Čechy, pro Středoevropany něco jiného, než znamenají pro Američany, pro které je to vlastně jako blíž? Tak zrovna Candyman je myslím univerzální, protože když si nahradíme Afroameričany třeba nějakými Romy u nás, nebo nějakými chudšími lidmi žijící v nějakých vyloučených lokalitách, kdekoliv, tak vlastně je to pro nás pochopitelné. Konec konců ta první povídka, která inspirovala ten film od Clive'a Barka, který byl mimochodem výkonný producent toho filmu, tak ta se odehrává taky jako na sídlišti, ale v Liverpoolu a tam třeba ta rasa není vůbec tématizovaná, jsou nějací chudí lidé. A ta povíce to vlastně ještě temnější, jo, že oni s těmi temnými silami vlastně nějak trošku spolupracují. Tady je to vlastně řešeno, řekl bych, elegantněji. Takže já myslím, že tohle je prostě univerzální jako příběh. On je to vlastně i milostný příběh, je tam love story, je tam velice silná jako identifikace s tím Candymanem a je to vlastně i psychologický thriller. Mně se tomu filmu vždycky líbilo, už jsem to viděl už jako teenager, že vlastně to celé můžeme číst tak, že se to té hlavní hrdince jenom zdá. Jo, že to vlastně, nebo že vlastně ona je tím Candymanem, tam vraždí a to je vlastně docela vzácné v těchto filmech. Takže můžeme to brát jako na přirozený horor, ale může to i brát jako nějaký thriller. Sám si na to trošku narazil, ten film i přesto, nebo pro některé i přesto, že je to horor, je to žánr, tak se dotýká spoustu důležitých témat celospolečensky, nejenom v těch 90. letech, ale do dneška. Co všechno ten Candyman řeší? Tak, jak jsme už tady narazili, ten Candyman je o nějakém jako smívání, prostupování, prolínání hranic, jo, taková liminalita. A těch hranic tam několik, hlavně ta realita a fikce, vlastně, že celý ten film vlastně až do nějaké 40., 45. minuty vlastně by mohl být nějaký thriller kriminální, tam vlastně se neděje dlouho nic nadpřirozeného a pak se najednou přetočí, my nevíme, jako, co je realita, co je fikce, neví to určitě ta hlavní hrdinka. Jedna hranice je realita a fikce, další hranice je nějaká rasová, bílý versus černí nebo Afroameričané, s tím je spojená další hranice chudí a bohatí, která se tam jakoby tak prolíná, pak je tam i hranice mezi lokalitami. Celý se odehrává v Cabrini Green, což je velice slavné sídliště, jako velký projekt v Chicagu, který s velkou slávou byl postaven jako ideální bydlení pro jako nízkopříjmové skupiny. A v době, kdy se ten film odehrává, to znamená někdy na přelomu 80. 90. stalo vlastně ghetto, kde třeba během dvou měsíců v roce 1981 došlo k 11 vraždám a téměř 40 poraním střelnou zbraní. Byl to takový symbol vlastně takového jako městského úpadku a na to hezky naráží vlastně i ten film. On takový get v Americe bylo a je víc, ale to Cabrini Green bylo zajímavé v tom, že hned naproti bylo Gold Coast, což bylo jako velice luxusní sídliště a nebylo nějak odděleno od toho Cabrini Green, takže to byla jako taková významná věc a právě ti lidé z Gold Coast, což je mimochodem i ta hlavní hrdinka, tam jako proniká, prostupuje ty hranice, takže i ty lokality jako ghetto versus nějaká jako bohatá čtvrť. A jsou tam i nějaké takové jako obecnější hranice, třeba překračování hranic mezi monstrem a obětí. Jo, že ten Candyman je monstrum a do jisté míry je to oběť, on byl vlastně skončil velice špatně za svého života a i ta hlavní hrdinka Helen vlastně prochází těmi hranicemi mezi monstruálností a obětí. This is where it all began. The story of Candyman. Local character, he walk around handing out candy to the neighborhood kids. One day, a couple of kids get razor blades in the candy.
police come around, that's when I saw the true face of fear. Get on your knees. Ten film se od prvopočátku potýkal s docela velkou kritikou, protože byl kritizovaný za to, že otevřeně pracuje s rasistickými tématy, na čež se vlastně režisér vyhranil, měl několik setkání přímo s organizací, která zastupuje Afroameričany a jejich komunitu, a ty právě říkali, že vůbec nechápou, z jakého důvodu by to mělo být braný jako rasistický film, a jestli někomu vadí, že hlavní bubák, hlavní přízrak je černoch, tak je vlastně na omylu a je to naopak velice zábavné. Ten film pracuje s do té doby nevídanou prezentací Afroameričanů, i když je teda sociální kritikou slabších vrstev, tak nezobrazuje komunitu jako dealery drog, ale zobrazuje jako normální lidi, kteří se snaží žít v podmínkách, které jim byly udělany. Aha. Sám si to říkal, ten film je jeden z těch, jestli ne nejlepších, který se zabývají městskými legendami. Dokážeš pojmenovat proč? Proč se stal touhletou ikonou mezi zpracování městských legend? Ty městské legendy začaly být velice populární v 80. letech, hlavně v druhé polovině. A tenhle film vlastně vznikl 1992 v době, kdy ty městské legendy byly jakoby na vrcholu. Už třeba na začátku, jo, pro fanoušky městských legend, tam se vypráví městská legenda o tom Candymanovi, která je ale zároveň jako v tom filmu obvykle chytře zkombinovaná s nějakou další městskou legendou. To je konkrétně Babysitter and Man Upstairs, hlídačka dětí nebo chůva a vrah nahoře, tam se vlastně hezky zkombinovalo, a ta je lokalizovaná do Moses Lake, Indiana, to je úplně nejkultovnější místo, kde ty nejslavnější městské legendy byly sebrány. A proč to funguje? No, protože to kombinuje ty městské legendy. Je to takový pastiž. Ty filmy, které přišly třeba na konci 90. let, třeba Urban Legend, což je takový ohlas toho vřízkotu, Screamu, tak vlastně pracuje tak jednoduše mechanicky, že skládá ty motivy městských legend jedna za druhou. A tady je to velice kreativní. Jak jsme řekli, ten Candyman jsou vlastně tři městské legendy dohromady, jenom ta postava. A těch městských legend je tam jako mnoho, oni jsou v nějakých třeba vizuálních náznacích, jenom v graffiti, nebo jsou třeba zmíněné v rozhovoru, nebo třeba v přednášce nějakého profesora, jo, při nějakým konverzaci, při obědě. Jo, je to velice, velice jako chytře udělané, že okolo těch městských legend se krouží, ale nepracuje s nimi tak jako tupě, mechanicky, doslovně. He has purpose for you. Due to the neighborhood. You should say Candyman. Say his name. Ten film je opravdu vizuálně famózně udělaný, ať už vezmeme tu kameru Anthonyho B. Danielse, což je vlastně kameraman takových kousků, jako je Teď se nedívej, tak často využívá prostě těch leteckých záběrů, které demonstrují jakoby určitou majestátnost těch Cabrini Green, když to vlastně jde ještě v kontrastu s tou hudbou Philipa Glasse, tak dostáváme úplně prostě moderní gotický horor. Celý ten film má úplně odlišný charakter než horory, na jaké jsme byli v té době zvyklí. Předpokládám, že tohle to bylo to, co rezonovalo s dobovými diváky, a proč se ten film postupně stával kultem a proč vlastně je soudržný dodnes. To jsme se bavili o Candymanovi z roku 92, teď jsme 2021, přichází nový Candyman, o kterém autoři tvrdí, že je takový duchovní sequel. Z toho, co zatím o tom filmu víme, co si z toho starého bere ten nový Candyman, s čím se naopak liší? Pokračování Candymana oproti druhému a třetímu filmu, tenhle ten film usiluje o nějakou novou mytologii, představuje Candymana z trochu odlišného pohledu, dodává mu úplně nový backstory a vlastně i novou identitu, ale zároveň otevřeně prohlašuje, že Candyman není jenom jeden, ale že Candymanem se může stát jakýkoliv nedobrovolný mučedník, který se postupně stane legendou, a ta jeho legenda o něm vytváří různá monstra. Tím pádem, kromě nového Candymana, bychom se měli dočkat i toho starého v podobě Tonyho Todda. Zároveň tohle je motiv, se kterým pracoval už Bernard Rose v prvním filmu, protože pokud si vzpomenete, na konci dojde k tomu, že Helen, hlavní hrdinka, se postaví Candymanovi jako bubákovi a sama se stane součástí toho folkloru, sama se stane hrdinkou toho jeho příběhu a vlastně ten její příběh splodí její vlastní legendy. Ona sama se stává jakoby dalším Candymanem. Just a ghost story. Candyman.
Minimálně jedna postava tam bude z toho prvního filmu. Jeden z těch černoškých chlapců, který vlastně dětí, které jsou na konci toho prvního filmu, je vlastně hlavním hrdinou nového filmu. Víme, že to sídliště, to černošské ghetto, kde řádil Candyman v těch 90. letech, bylo zbořeno, jak ve skutečnosti, ono bylo zbořeno 1995, tak ve světě toho filmu, takže to už tam není. A ten hlavní hrdina následuje Candymana i jako povoláním, protože je umělec, je to malíř a Candyman původně za svého života byl taky jako umělec. Takže tam jako je na několika úrovních jsou nějaké jako spojnice. Je tam Jordan Peele jako producent, takže to jako slibuje mnohé. Studio Universal poté, co Jordan Peele uspěl se svými filmy, mu dali volnost v tom, aby si vybral jakoukoliv francízu, jakoukoliv značku, kterou chce, v níž by mohl pokračovat. A Peele je velký fanoušek Candymana, tak si vybral právě Candymana. Jordan Peele tenhle film nejenom produkuje, ale je spoluautorem scénáře, který napsal společně s Neou Dacostou, což je zároveň režisérka filmu, půjde o její druhý celovečerní film. Jordan Peele se odjakživa věnoval kritice vlastně rasismu, měl na tom postavené už ty svoje skeče, když začínal jako komediant. Důležitým motivem to bylo pro jeho režijní debut Uteč a stejně tak se tématu rasismu věnoval i částečně vlastně ve svým následujícím filmu My, takže se dá předpokládat, že určitě bude v tomhletom tématu pokračovat. Každopádně je to velice aktuální téma, podobně jako byl ten první Candyman. On šel do kin na začátku roku 1992 a na konci roku pak byly ty velké rasové bouře v LA, takže vlastně ten nový Candyman za jako shodou okolností vstupuje v době velice jako podobných společenských diskuzích o rase a její vztahu ke kultuře a společnosti. Petře, ty jsi odborník na městské legendy, slyšeli jsme tě teď plamenně mluvit o Candymanovi, co teda Candyman a ten film znamená pro tebe? Tak pro mě to znamená jako velké nadšení, protože to fakt jeden podle mě ze dvou jako nejlepších filmů, které ty městské legendy zpracovala, další Arbenia nebo Urbania z roku 2000, která s ním pracuje vlastně velice podobně. To není film o městských legendách, to je film o něčem úplně jakoby jiném. A ty městské legendy nám fungují přirozeně, jako fungují v naší každodennosti. Někdo prostě vypráví u stolu, jo, u večeře, nějakým se s nima setkáváme. A v určitý chvíli dojde podobně jako tom Candymanovi vlastně k situaci, kdy my ty městské legendy začneme zažívat jako ve skutečnosti. A máme s toho takovou nejistotu, podobně jako ta hlavní hrdinka toho Candymana, že ona je prostě bohatá, bílá, vzdělaná jako osoba z nějaké lepší čtvrti a jde do toho Cabrini Green, do toho prostě černošského geta panelákového, u nás ve východní Evropě nám to nepřevá tak hrozné, jo, ale jako pro toho amerického diváka je to fakt jako strašlivý místo a tam najednou ta pravidla neplatí, jo, to, co je fikce jako v tom vnějším Chicagu, ta monstra, ten Candyman a podobně, vlastně se tam najednou stává a je to spojené i s tím násilím, prostě jakoby ty lidi, co žijou v tom Cabrini Green, mají blíž jako nějakému světu, jako fikce pro ty bílé a to zahrnuje nejenom ty městské legendy a fámy, ale i to reálný násilí a ten Candyman to jako stělesňuje obojí, protože ten Candyman je jednak monstrum a jednak oběť a v tom je to geniální. Co znamená Candyman pro tebe, jako pro filmového vědce? I dare you. Don't say that. Tony Todd, představitel Candymana, to v jednom rozhovoru vystihl přímo dokonale. On si stěžoval na to, že když byl na nějakém horodovém konu, tak za ním přišli mladí diváci, kteří po něm chtěli, aby se jim podepsal a říkali mu, jak mají rádi strašně Candymana. A Todd byl zhrozený tím, že takhle malé děti se dívají na Candymana. A když tuhle tu příhodu popisoval režisérovi, tak mu řekl Bernard Rose, režisér mu řekl tuhle tu věc, která vlastně se mnou zůstala a zároveň jakoby popisuje i můj vztah k tomu filmu. A sice že diváci, kteří tenhle ten film viděli v takhle útlém věku, už si ho v sobě ponesou na věky. Já to mám vlastně podobně. Jo, já jsem ho viděl jako malý, tehdy mě k smrti vyděsil a na tom filmu je úžasné to, jak mnoho vrstevnatý je. Pokaždé, když se na něho dívám, tak pokaždé v něm vidím něco jiného, pokaždé se mi tam objevují dílčí detaily, kterých jsem si předtím nevšiml. Candyman. Say his name. Dnešní témata jsme vyčerpali, takže ať už vyrazíte na Candymana nebo do Karlových Varů na festival, pěkně si to užijte. Pokud si Candymana chcete užít se vším všudy, tak určitě vyražte 27. srpna do pražského Aera na Double Feature, kde rovnou po sobě uvidíte oba dva Candymany.
Pokud míříte do Karlových Varů, tak sledujte náš server Planet Dark, kam bude o všech půlnočních filmech psát spisovatel a novinář Ondřej Štindl. Kromě toho na našem serveru najdete jako vždycky i aktuality ze světa temných žánrů, včetně těch nejnovějších trailerů. V příštím díle se můžete těšit na nový brutální horor Emila Křišky, který po úspěšném Kraťasu Rucho Traut natočil celovečerní debut Hra na zlomu se Štěpánem Kozubem v hlavní roli. Premiéru bude mít na Fabiofestu v sekci Planet Dark, o které si taky budeme povídat příště. Planet Dark. Děkuju všem dnešním hostům a děkuju vám, že jste poslouchali. Pokud se vám náš podcast líbí, tak zmáčkněte like, odběr nebo sdílet, prostě podle toho, kde nás zrovna posloucháte. Planet Dark podcast vyrobil Bionaut. Náš zvukový mistr je Martin Ožvold a moje jméno je Petr Koubek. Těšíme se na vás příště.